Tak Dominiku, nakonec remíza 2-2 s Karabachem, jak ty hodnotíš na ten zápas? Tak když jsem to viděl z té první půlky ze střídačce, tak Karabach byl velmi kvalitně kombinoval. A nám moc nešlo padání, mě přišlo, ale pak jsme to zlepšili a štěstí si myslím, že remíza zasloužena. Asi jste spokojený se svým výkonem na 1+1. Jo, tak je to dobrý, ale já musím takhle hrát každý zápas, aby se zapracoval aspoň do kádru Plzně. Bude těžký bojovat v Plzně o místo v sestavě. Jo, je to těžký, ale já si myslím, že to je dobře, že takhle to musí být v každém mančaftu a ta konkurence pro nás to nutí makat a nikdo nic nemá zadarmo. Ty jsi se trefil z dálky v Mikuláši Liptovským, dneska znova, že to co po tobě trenér chce, abys to zkoušel za vápnem střílet? No, to nevím, já se snažím, jakože, protože od jak živa jsem měl toto dobrý, vždycky jsem to piloval, doteď to piluju a když máš možnost, tak zkusím vystřelit a vždycky to tam nějak padne. No. Jak se cítíš vůbec v té záložní řadě? Jo, je to super s klukama, to je obrovská kvalita. Myslím si, že si vyhovujem a doufám, že tak bude pokračovat a navážeme na to i v lize. Tak Ondro, premiérová trefa v dresu Viktorky, celkem povedený kousek. Jo, musím říct, že se mi to povedlo. Já jsem si přesně tady ten gól natrénoval na Hrušovna v tréninku, kde jsem ho přesně takhle po takovémhle náběhu taky přehodil, takže jsem rád, že jsem to přenesl do zápasu a dal jsem stejný gól. Remíza 2-2, jak hodnotíš spravedlivý výsledek? Tak spravedlivý určitě měl Karabach celý zápas s nějakou převahu, byli silní na balónu, co jsme věděli, hrajou evropský poháry každý rok, takže to bylo znát, že na tom balónu jsou silní, ale myslím, že naše posledních 15 minut, že jsme odehráli dobře, ještě jsme mohli nějaký gol klidně přidat, takže 2-2, super výsledek pro nás. Je to pro vás důležitý osobně ta trefa? Jo, asi jako je určitě je důležitá. Každý gól pro sebevědomí hráče, že je důležitý a kor pro útočníka. Takže já doufám, že mi to pomůže a že nastartuju nějakou lepší formu a střeleckou formu, abych týmu pomohl. Tak jak byste ten zápas hodnotil? Tak první poločas určitě nebyl podle našich představ. My jsme se snažili a zkoušeli jsme nějaký takový trošku jiný rozestavení ve středu hřiště. Bohužel se nám to nevydařilo, soupeř byl agresivnější, důraznější, nám dlouho trvala rozehrávka, hráli jsme nám zbytečně moc doteků a v přestávce jsme si k tomu něco řekli, zpátky jsme se vrátili k tomu rozestavení 4-2-3-1 a s tím způsobem se trošku ta hra změnila. Po prostřídání 5-6 hráčů dokonce si myslím, že už jsme začali dominovat a to utkání se nám podařilo zremizovat. Je pro vás potěšující, že vlastně to vrátili střídající hráči? Že... Je to dobře, protože tím pádem se zvyšuje i ta konkurence v tom mustu a nikdo si nemůže být jistý tím svým místem v té sestavě základní a musí všichni na 100% makat jak na trénu, tak v tom utkání. A je to dobře i pro ty kluky, kteří tam naskočili, i pro jejich sebevědomí a další takový elán do té budoucí práce. Váš ten Dominik vám asi příjemně motá hlavu trenéru, ne? Samozřejmě je to příjemné překvapení, jsme rádi, že ho tu máme a věřím tomu, že nám pomůže příští sezóně.